Dobrý večer. Dnešní ráno bylo nejchladnější tam, kde zůstalo do rána jasné nebe. Bylo to častěji na jihu než na severu země. A i když na jižní Moravě se místy tvořily mlhy, přesto bylo v Brně ráno chladněji než třeba ve Vrchlabí. Ovšem právě místa, kde vydržela modrá obloha nejdéle, nabídla kolem 11. hodiny zajímavou podívanou. Tehdy jste i pouhým okem mohli sledovat, jak se sluncem ozářená Venuše schovala za srpek měsíce. Na ranním záběru jsou ještě daleko. V příštích odpolední teploty budou až do pondělka většinou pod 10 stupni Celsia. Od úterý do čtvrtka by mělo být příští týden zase trochu tepleji. Ranní mráz může zmírnit nejenom noční oblačnost, ale taky vítr, který promíchá studený vzduch u země s tím teplejším, který je v té době výš. Silnější mrázy větru nás budou provázet ještě na východ, bude sněžení trochu slabší. Sněhový poprašek máme i na některých horách v Česku. Tady konkrétně vidíte hřebeny Krkonoš. Taky tam o víkendu přisněží. Zítra čekejte sněžení jen v nejvyšších polohách hor, až 15 cm nového sněhu. Polární záře na přelomu týdnů byla vidět nejenom na spoustě míst relativně daleko na jihu Evropy, ale pozorovala ji i posádka při letu ze San Francisca do portugalského Lisabonu. My se ale teď podíváme zpátky do Česka. Takhle vypadalo dnešní mrazivé ráno v Krušných horách. No a že mrzlo na řadě dalších míst, potvrzuje i záběr z Náchodska. Takhle to může vypadat i o víkendových ránech. A když se díváme na jesenickou oblohu, tam je vidět ohyb světla na oblacích a respektive kapičkách, které jsou v oblaku. Dobře je vidět, jak se dnes odpoledne dostávaly nad západní část Čech srážky. Tyhle přehánky mířily směrem na severovýchod. Můžeme počítat s tím, že i dál bude pršet víc na severozápadě. Zítra se ale srážky přesunou spíš na východ země. Je to vidět i na celém tom pásu, který se posouvá přes západní Evropu směrem do Česka a bude ovlivňovat naše počasí. Ta vlna, která nás bude podjíždět od jihu i ve východní části země. Další obrázek ten už shrnuje, jak se bude vyvíjet rozptylová situace. Rozptylové podmínky většinou mají být dobré, ale počítejte taky s tím, že přechodně, hlavně ráno a v noci, se můžou měnit na mírně nepříznivé. Zatím ale polétavého prachu ve vzduchu máme opravdu jen málo. Je tu taky dobře vidět podmračené noční počasí. Oblačno až zataženo bude převládat. Trochu méně mraku může být na východě země, kde se nebude obloha zatahovat tak rychle. Naopak na severozápadě, západě čekejte i občasný déšť. Minimální teploty klesnou většinou na hodnoty až do 4 stupňů Celsia.